postavíme taky zbaviáku do kýboha Duchovického zpěce. Tam bude na to světla, aby ho světl jen Já vím, že Sába něco říká, že jsi to taková nešťastná. Bohužel můžu být odpravdaný. Ale tu větu, že jsi tomu neposeru, to mu připomenu. Moc velký krajen. Po tom, co teda se děje. Tak. Osud českých volů a 71.36, výsledek volice Narkosjevna a Jaroslav Vidra.